Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem Aohace, zdravím vás srdečného videa. V dnešním videu hrajeme LOLko. Hrajeme za Tryndamera, nebo nějak tak se to vyslovuje. a koupíme si toto, pak si koupíme toto, tak. No, co bych vám řekl, tak... Jo, takže ano, asi top. Tryndamer, vlastně, takhle co bych vám o něm řekl, no, tak je to prostě bojovník, nebo nějaký, no je to vlastně bojovník. No takhle, jeho schopnosti Kvéčko, vlastně vám přidává zdraví a něco k útočnému, 5 bodů k útočnému poškození. No, Včko je snižuje nějaký, na 4 sekundy snižuje útočné poškození šampionů v okolí o 20 bodů a zpomalí je to. Ečko je, že prostě se roztočíte a takhle ho prostě takhle prostě a vy se roztočíte a dáváte prostě plošné útočení, nebo nějak tak. A jeho Rko, že je nezranitelný na nevím kolik, jo, na 5 sekund je nezranitelný, takže určitě stojí. Já bych si řekl, že nejlepší jeho schopnosti je Ečko a Rko. To jsou jeho nejlepší asi schopnosti. Sakra, jdou po mně. Tohle je zlý. A teď můžete vidět to Ečko. Krásně jsme se roztočili a ubrali mu. Krásný. Sivir nám krásně pomáhá. Tak. No, je to velmi špatné pro nás. Pro nás je to velmi špatné, protože no, víceméně je to špatné pro mě. Protože předtím musím zdrhat. Snáším ty, co jsou na dálku. A já třeba jsem na blízko. Tak pojď. Ne, zdrhej. Tak potřebuji level 2. Abych... Oj. Pěkně tureta. No, takhle se mi to vyplácí, když jdou po mě, co? A zemní. Ale tam, to tam, dámy a pánové, využili jsme přece skok, ale zabili jsme ho. Takže víceméně je to plus pro nás. Teď předvedu jeho Kvéčko. Doplní trošku života. Tak. Zdrhám. A je tam druhý kill, ale není náš. Takhle není můj, ale je Sivir. Já mám aspoň jednu asistenci. Tak. Takhle vyživím. Teď bych to Ečko nedával, protože víceméně by to bylo moje smrt. Tak, já se trošku dostaneme životy. Tak. Musíme počkat, až on je tady vykylí. No. Tak, krásně jsme to využili. No pojď, no, seš vůl. Tak není spíš já jsem vůl. Nejsem, takže dali jsme si druhý kill. A to jsem za Tryndamera. To hrajou asi tak po druhý za něj hrajou, no. Já nevím, proč tyhle hráči jsou tak blbí a jdou pod turretu, sorry. No, takže se tady krásně dáváme, máme další kill.
No jo, no. Proč mám na něj skin? Tak protože zvlášť takovýhle, já jsem si mohl koupit ještě Vikinga, že ano, ale tohle vypadá asi tak nejlíp, bych řekl. A nebo ještě ten poslední, teď nevím, jak se jmenuje, ale taky dobrý. Ten je asi nejhezčí a nejlepší, tak myslím. A taky to je to taky jen tak. No. Já si vlastně vydělávám na... já nevím, jak se jmenuje, nebo vím, jak se jmenuje, ale... A zase bych řekl to špatně. Tak bych to špatněc. No, pojď. Fakt, teď jsem udělal docela chybu. Tak, slepičku na tebe, kamaráde. Tak. Možná, že slyšíte, jo, co on říká. Jsme se netrfili. Jo, tak to bylo pěkně. Haha. Krásně jsme to využili. A máme level 6 a máme smrtelnost na 5 sekund. A teď to bude double kill, protože to, takže jsme to ani nemuseli používat, Erko. Je to vážně super. Co tam je? Svěr, top, plus. No tak, na to paní nemusí chodit. Protože jsem tady já a já se tady hezky dávám. Ty vado, asi přestanu hrát za Udira a začnu hrát za Tryndamera. Tedy doufám, že to vyslovuju správně. Mělo by to být. No, sakra. Tak, teď je to v prčicích, takže on mě dá. Padededom. No dělej, dej mě. No, teď mě dá. Ach jo. Tak moje první smrt a 5:1. No, tak to je docela dobrý. To není vůbec špatný. Vůbec. Jak se vede druhýmu Tryndamerovi? 1:1. 1:1. Tak, taky dobrý. Tak mají 5. No úžasné. Co vyhrávám. Tuto linku tím vyhrávám. A já se asi budu muset koupit potky. No pak se koupím. Teď musím rychle. Běžím. Protože on by nám to mohl zničit. Ale nezničí. Proč? Protože my jsme silnější než on. Tak, ne? Takže použil Erko, což byla jeho dosavadní chyba. To byla jeho opravdu chyba. To byla jeho opravdu veliká chybička, kterou mohl udělat jenom on. Tak. A já se teď pokusím zničit věž. Tenkrát už mi jedno. Ty vado, všem ubírám tolik a jedině věži ubírám tak málo. No. Jsem čarovný. Ne, nebudu tady zpívat, jsem čarovný. Tak. Tak, věděl, proč bude jít. Tak. Ano, jsem věděl.
dosavadně, proč odejít. Jo, vidíte, kolik mu ubírám já a kolik vodně. Takže opravdu nejsem žádný lehký protivník. 6:1. Úžasné. Zatím tento zápas se nám vede. Mně se jednou stalo, že jsem hrál za Udyra, tedy. A prostě chyběli nám 2 hráči a my jsme to prohrávali. Pak se jeden připojil a pak najednou fuck. Ty si vážně myslíš. Pak jsme to nakonec otočili a vyhráli. To bylo úplně vážně neuvěřitelný. To byl vážně neuvěřitelný poskok. Hnusný poskok. Ano, vy už se říkáte, že já mám hodně goldů, tak proč je nejdu utratit? Protože je mnohem lepší že teď nebudu utrácet. Nepojď dál. Sorry, kamoško. Pečko. A padum. Rko. A nikdo mi neobírá. Můžete vidět, že se mě teď možná zabijou. Ano, zabili mě, ale tak to nevadí. Ano, máme hodně peněz. Tak. Ještě jsem si chtěl koupit tady botičky, ale to už mi nevyšlo. Už mi na to nevyšlo. Tenhle si myslí, jaký je machřík, nebo jaký je machr, že mě zabil, přitom měl tolik malinko života. A navíc má 2:5, ještě má 0:7. Tak OK, no. Jsem velice silný. Žádný lehký protivník. No, ale trvalo to strašně dlouho, no. Proto si chci koupit ty bodky, protože on je strašně pomalý. Tryndamere, to je jedno. To je jedno tedy. Tak, jíte, jak už tady krásně rychle. Můžeme jít dále. Zase si vyděláme hodně peněz, aby jsme měli. Tak. A tady už máme věžičku. Jej, kdo to k nám jde? Jaký pak hošánek? Tohle se mi nelíbí. Jako tohle se mi opravdu nelíbí. No tak, kam utíkáš? Se mi opravdu nelíbíte. Všichni jsou na mě zlí. Fuck. Jo. No aspoň jsme dali jednoho. No, nebylo to moc jako dobrý, no, ale taky se naděláme. Co to je? Co to máme tady to? Co to máme? Ale tak uvidíme, co nám radí tady. Co si máme koupit? Útočné předměty.
obranné předměty. Tak, vyděláme se na toto. Protože už vím, jak ono to samo pracuje. Víte, jak já jsem rychlej? To je úplně neuvěřitelný. Jak je rychlý. Protože o 200%... Jo, takhle. Tohle je dobrý, 60 k rychlosti. Ještě... Tak to jo. Jo, takhle, ona tam je... Tak to... Opravdu na mě asi nikdo nemá. Tak měl by na mě nikdo, no ale... Věž, ta na mě má. Musím říct, že věž na mě, ta opravdu na mě má. Co pak, ale... no tak, neutíkej. Špatně jsem se takový sral, potky všichni. To je strašný. Jenom mnou všichni utíkají. Normálně já nemám rád. Co na mě zlý. Tak, počkáme tady. Oni by odešli? Jo takhle, on si myslí. Až moc mi chtějí, chlapeček. Chlapče, ty si moc myslíš. Ty by se na mě neměl. A pojď. Vedle. Já se bojím jediný, já se bojím jedině ty. Prostě se bojím. Bojím se prostě ty věžičky, no. Ta jediná mi dělá takový potíže. No, ale tohle je jedině dobrý tým. Jak bych řekl, že za Tryndamera by mi to jinak nešlo. Při 200, tak to vyděláme úplně s lehkostí. Nein. Frankenstein. Nope. Jo, tak Tryndamera tady prohánějí. Ano. Ale to se nám bude teď hodit. S velikou radostí tě, bože, já zabiju. S velikou radostí tě zabiju. 12 kucem. No jo, to už je úžasnější, ano. Takže double kill. Trojzářez, nebo triple kill. Co? No, ale bylo mi strašně malinko života. Tak. Jdeme si pro blue buff, nebo takhle pro red buff, tedy, pardon. Spletl jsem si to. Opravdu, začíná se mi to líbit. Už nechci nikdy hrát za Udyra, chci hrát jenom za Tryndamera. Ale tak mi musíš mi taky pomoct. No, to jde krásně, že ano. Já nepoužil orko. To bylo zlé. No, to bylo dobré. Co takhle ještě si koupit tato? To bych byl opravdu nesmírně silný. A byl by to tak
pro srandu bychom to mohli zkusit. Nebylo by to tak špatné. Pro srandu to jenom tak zkusit. Dobře, já to tedy zkusím. Tady. Tady si naexpíme. Neboli vyděláme si pár penízek. Ježišmarja, těch jo. Tak, vidíte, jak je to opravdu rychlý. Nesmírně rychlý. Už jsem 14. Tak. Jdeme expit, nebo ne expit, ale jdeme zabít. Potřebujeme prachy. Zabijeme si draka. Myslím, že s Tryndamrem to bude všechno lehčí. No jistě, ani mi tolik neubírá. No, já si myslím, že na tohle nikdo nemá. Na tuhle postavu nikdo nemá. Neboli na nás nikdo nemá. Teď mají málo života, mohl bych je překvapit zezadu. Ano, asi překvapím. Tak, jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Double kill. Já si myslím, že nešel tam tudy. Nešel tudy. Ale to nevadí. O, to bylo krásné. Opravdu výjimečné. Tak jo, no. A mě nechají umřít. Mě nechají umřít. To jsou teda hráči tady to. No jistě, nechají mě umřít. No ale tohle by mohlo být tedy zajímavé. Vůči magii, nikdo tady magii nemá, takže se mi to nehodí vůbec. Ano, já vím, že si třeba beru nějaký blbý věci. Ano, ano, já vím. Ale tak co? Toto bychom taky mohli hodit. A 1600, co? Tak. A jdeme. Víte, to je rychlost. Ještě jednou si koupit ty bodky a pán jo. Tak to, no je to takhle udělané, pěkně. No, mě nechají opravdu umřít. Hoho. Nope. To jsou vážně blbci, tyto hráči jsou opravdu blbci. No a no. 19:6, to je ten nejhorší skóre, jaký kdy jsem mohl mít. To opravdu není dobré. Oni to otočili, protože tyto hráči mě nechávají umřít. Já jsem nafítěrný jak prase. A oni mě nechávají umřít. No viděli jste to někdy? Nebojte se. Já to zachráním. Promiň, hráčka.
No opravdu, to je neskutečné. Nechají mě umřít. Toto prodáme. A co jsem to chtěl koupit? Ano, toto jsem chtěl koupit. Tak, můžeme jít. Vezmeme to tady. Vezmeme to semhle. No, stejně nepatřeba ta pomoc, tak co? Co ode mě chcete vůbec? Nic. Nic ode mě nechcete, že no? Úžasné. Tady nevím, na co mám hydru a tak. Potřebuji spíše něco na to, abych se ubránil. Potřebuji si spíše vydělat. Vezmeme si red buff. Tak ty mi ho chceš sebrat, jo? Ty si děláš srandu. Ty mi chceš sebrat red buff? Jsi mi ho sebral, ty hajzle. Ještě se na mě budeš dovolovat. No. Co ty hráči dneska dělají? To opravdu nejde. Kolik jich do mě jde, pane bože. Ty hráči si dovolujou dneska. To je strašný. Proč mi nešlo kvéčko? Tedy koupíme si toto. A ještě bychom si mohli koupit. No, nevím, co si koupím. Koupíme si takový toto, kde to máme. Kde to je vůbec? Tady je to. Ano, toto. Proč pak toto? No, proč pak to nevím. Počkejte, chviličku. Voláte mě? Jo. OK, pardon, to byla moje máma. Ty hráči si opravdu dneska dovolují jak něco. Teda dovolovat si můžeš, ale ne na mě. Jako opravdu nemám rád ty hráče, kteří si můžou dovolovat, nebo takhle, kteří si chtějí dovolovat na mě, na mý spoluhráče a tak dále. Díky za buffy. Byl jsi opravdu úžasný. Tom, že jsi mi dal tvé buffy. No a díky němu teď můžeme klíďo zabít i tuto hráčku. Ty si myslíš, že si na mě můžeš dovolovat? Teď řeknu něco prostýho. Nasrát. Haha. Není to ani moc prostý, ano, já vím. Tak. Protože na mě opravdu nemají. Já jsem opravdu nafiděn a asi to už pro ně nemá cenu. Hráti. No jistě, nemá to pro ně cenu. To je jasný. A já se vrátím, abych si mohl koupit tu věc, co jsem chtěl. Aby už nikdo ani tak nějak moc nemusel porazit. Co to tady je za fighty?
To je neuvěřitelné. Jdeme na draka. My jdeme na draka a oni nevím kam jdou. Vlastně nikam do prčic. Tak, ale tady to vyměníme asi. Stuzenicu vyměníme. To je neuvěřitelné. Ani mi moc nebere. Já jsem opravdu nejvyšší level, co tu jde. Všude se bírají, všude se bírají ty buffy a tak. Jsou to strašný šmidi, tady to. Já nevím, proč, ale strašně si dovolujou. A ještě tebe, kámo. No, máme 2. Ale to tam, asi to skončíme už. Asi bychom to už skončili, nevím jak to bude. Když se vám rodí super poskoci. Oh yeah, super poskoci. Tady to jenom obejdeme, tak. Si to tady obejdeme, on je tamhle už. Strašně, ale strašně mizej. Kolik je to level? 13. Ty si to dělat prdel. On má ani švédskou prdel. Ještě s prdlovkama. 28, dáme 30. Zkusil bych to. Ale 30 nedáme, protože oni se teď budou strašně zdržovat. Těch blbých, ale blbých. Opravdu blbých. Ale ne. To pak, hráči. Ale ne, mohl jsem mít 30. To není fér. Kradou mi mý kily. Ano. Tak jo, to už máme vyhraný. A je tam 30. Jo. A je tam 31. Tak jo, GG. Tak jo, GG a děkuju, že jste si prohlédli toto video, nebo sledli, to je jedno, dejte like, odběr a děkuju a nashledanou.